Ahoj, vítám vás u nového videa. Tentokrát si připravíme osvěžující mátovou zmrzlinu. Nejdříve si nakrájíme banány a necháme je zmrazit. Potom vymačkáme šťávu z citronu a nalijeme ji rovnou do mixeru. Přidáme vodu a pořádnou hrst lístků máty. Rozmixujeme na mátovou šťávu. Potom přidáme mražené banány, vanilku, řecký jogurt, javorový sirup a mixujeme tak dlouho, dokud nevznikne hladký krém. Nasekáme čokoládu a přidáme ji ke zmrzlině. Chvilku znovu mixujeme. Zmrzlinu můžeme jíst hned, nebo ji přesuneme do vhodné nádoby a necháme ji ještě asi 1 hodinu zmrazit. Mezitím si nasekáme pistáciové ořechy a čokoládu na ozdobení. Zmrzlinu navrstvíme do sklenic . Posypeme ořechy čokoládou a přidáme lístky máty. Dobrou chuť!